Jsme velmi pyšní, že můžeme přivítat hvězdu Národního divadla Moravskoslezského Romana Haroka. Dobrý den. Dobrý den. Romane, říkal jste před chviličkou, že už máte čtvrtou premiéru vlastně v této divadelní sezóně. Ano. Můžeme si je stručně zopakovat? Ano, první premiéra byla Bratránek z Batávie, klasická opereta v divadle Jiřího Mirona. Poté jsme měli muzikál Funny Girl a mezi tím jsem zkoušel v Opavě Ivana v Mrazíkovi. Na to jste ideální typ, když se tak dívám skutečně. Jo, děkuju. No a teď máme před sebou, nebo možná v době vysílání už po první premiéře, něco, na co se ostravská divadelní veřejnost mimořádně těší, a to je? Sunset Boulevard. Sunset Boulevard. No a pozor, dámy a pánové, Roman Harok, hvězda Sunset Boulevardu, vlastně, jak jste to říkal přesně, já vás nechci citovat, když to řeknete jistě daleko lépe, vlastně vy jste celou tu dobu na jevišti. Imrvére, jak říkáme správně, na Moravě, ano, na jevišti. Ano, ano, ani na vteřinu neopustím prostor jeviště během celého toho představení. Jak to začne s předehrou, tak vlastně s poslední oponou odcházím z jeviště. Samozřejmě nepočítám pauzu. Tak, takže mohl byste nám popsat vlastně tu vaši postavu, ten váš charakter, a my se tím pádem vlastně dozvíme něco více o celém tom velmi slavném a velmi docela těžkém, složitém muzikálu? Je to slavný muzikál, je opravdu těžký, jak jste řekla. Andrew Lloyd Webber ho pokládá, myslím, za jeden ze svých nejtěžších muzikálů a myslím, že někde řekl, že Fantoma opery považuje za, nebo ne, že považuje, ale je to jeho komerčně nejúspěšnější muzikál a Sunset Boulevard je pro něj osobně jakoby jeho největší skvost. A tento muzikál se nikdy ještě nehrál v bývalém východním bloku. Takže vlastně je to úplně premiéra, česká premiéra a teda i v Evropě, co se týče toho bývalého východního bloku. No a já tam teda hraju Joea Gillise. Moje postava se jmenuje Joe Gillis. Je to takový neúspěšný scénárista, který bojuje s tou konkurencí v Hollywoodu a shodou náhod se dostane k bývalé hvězděně mých filmů, do domu Normy Desmond. A ona, když zjistí, že jsem scénárista, tak protože ona touží se vrátit zpátky na ta filmová plátna, tak mi ukáže svůj scénář, který ona píše už několik let, protože 20 let vlastně už netočila. Vlastně od chvíle, kdy začal zvukový film, tak přestala pracovat. A to jí trápí velmi. A píše tedy ten scénář, který chce, abych já jí pomohl nějakým způsobem dát dohromady, aby ho mohla odnést do Paramountu a aby se mohl ten film točit. Samozřejmě k tomu nikdy nedojde. No a teď vlastně váš charakter, vaše postava je, no nemůžu říct, jestli je to hodný nebo zlý chlapec, ale je to kam takový, byste ho zařadil? Je to floutek. Je to takový hollywoodský floutek, který tím životem tak proplouvá. Daj bože lehko. Ano, ano. A má problémy s exekutory, žije v podnájmu, nemá peníze a najednou se dostane do toho obrovského bohatství, protože Norma Desmond byla velmi slavná, tudíž velmi bohatá a vlastně začne bojovat s tím, co chce a s tím, co teď mu bylo nabídnuto tou Normou, což je ovšem ale vykoupeno chováním této dámy, které je velmi zvláštní. Má ty hvězdné maníry. Ano, má velmi velké hvězdné maníry a toho Joea v podstatě dusí. Mm-hmm. On je u ní teda půl roku to trvá. A teď, Romane, vy jako herec, ano, je to pro vás také ten jeden z největších skvostů, ta jedna z největších výzev, které se vám ve vaší kariéře dostalo? Konkrétně ta role? Ano. No v podstatě ano. Myslím, že je to jako jedna z největších rolí, které jsem kdy na divadle dělal. Tak přemýšlím, ale asi ano. Asi je to. Výzva je to rozhodně. Myslím, že pro všechny, protože už tou náročností toho muzikálu, vlastně celý muzikál je prokomponovaný od začátku do konce, pořád hraje hudba, i vlastně pod dialogy většinu času hraje muzika, takže i pro ten orchestr je to velmi složité. Projekce, které jsou promítány na plátně,
během toho představení jsou přesně zasazeny do hudebního, určitého hudebního motivu, takže se musí začít promítat ve chvíli, kdy začne se v tom orchestru hrát určitá sekvence hudební. Takže v tom je to náročné pro úplně všechny složky, od inspicienta až po dirigenta. Já vám moc děkuju a budeme se všichni těšit, jak dopadne Ostravský a vlastně, jak jste to říkal, středoevropská premiéra, ano. Východoevropská ano. Premiéra Sunset Boulevard. Takže přátelé, já si to ujít určitě nenechám a doufám, že ani vy ne. Romane, díky a zlomte vás. Čert vás vem. Děkuju za pozvání.